gratulujeme folklárnímu souboru Kýčera za super předvedenou hru. Ještě jednou potlesk a za malou chvíličku, čili i hned, nastoupí slovenský harmonikář, šestiletý Matuš Hodas, který, jak jsem říkal, hraje na základní umělecké škole, je z Ochotnice, byli v televizi a vystupuje na různých setkáních. Takže teď uvidíte malého, skvělého harmonikáře. Tak prosím na pódium. Thank you.
Matuše Horase a nyní se představí náš místní Ondra Pastrňák se svými šanzony.